Ahoj, chtěli byste se naučit, jak natáčet a stříhat videa, jak mluvit před lidmi a jak sám sebe prezentovat? Tak přijďte do kroužku každý čtvrtek od 14.30 do 16 hodin. A čím se můžeme pochlubit? V roce 2017 jsme navštívili ostravské Rádio Čas, po kterém nás provedl moderátor Honza Gavelčík. Navštívili jsme také řadu veřejných fór a ptali jsme se na názory občanů nejen našeho města. Nejdále jsme byli například v Hlinsku. V roce 2017 jsme také poprvé navštívili Den města Vítkov a vyspovídali například You a Hele, kapelu Žalman a spol, Life and Love, Poetika a také kapelu Slza. V soutěži mladých mediálních talentů jsme obsadili první místo se snímkem Komunikace dnešní doby. V roce 2018 jsme se podívali do Polska, konkrétně do města Głubczyce. Opět jsme navštívili Den města, kde jsme dělali rozhovory s kapelou Verona nebo Míšou. V roce 2018 jsme natáčeli soutěžní video o závislostech dětí, které jsme poslali do Prahy do celostátní soutěže Antifat Fest. V soutěži jsme obsadili druhé místo a cenu jsme si jeli převzít do Prahy. Nejen to, podpořili jsme charitativní den pro Katku. Dělali jsme rozhovory s vedením našeho města, našimi spoluobčany v různých anketách a také s dětmi ze základní školy a gymnázia Vítkov. Také jsme se zúčastnili slavnostního otevření kina Panorama. V červnu 2019 jsme opět natáčeli Den města Vítkov. Zpovídali jsme například Jarka Filgase nebo Xintla X. Natočili jsme také další soutěžní snímek v lidských očích Stále stejný člověk. A tento snímek jsme také vložili do soutěže Antifat Fest. V Lomnici nad Popelkou jsme opět převzali plaketu za druhé místo v celorepublikové soutěži. Bohužel v roce 2020 klub Kamera zbrzdil COVID-19. Zbrzdil, ale nezastavil. Moderovali a natáčeli jsme reprezentační ples a maškarní ples střediska volného času Vítkov. V dalším ročníku Antifat Festu jsme natáčeli dvě soutěžní videa. Jedno neplánované o COVID-19 a druhé plánované Tělo jako nepřítel. Chceš se tohle všechno naučit? Chceš zažít spoustu zábavy, nějaké nové zážitky a trošku slávy? Tak neváhej a přijď do střediska volného času. Těšíme se na tebe. Tak ahoj.